Hezký den u sportu. Jsme rádi, že se díváte na sportovní část Třineckého magazínu. Připravili jsme pro vás jednu reportáže z mezinárodního závodu. Bohemia Industry česká skyrunningová série 2016 pokračovala dalším, letos předposledním závodem Montura Nezmarská maratonem se startem v Bystřici u Frýdku Místku. Na sobotu 24. září připravil hlavní organizátor Marcel Žužka ve spolupráci s asociací partnery a starosty mikroregionu Bystřice Nýdek Vendrině třetí ročník Nezmar maratonu. I přes několik pozitivních změn na startu a zázemí závodu se nemohl radovat z rekordní účasti. Na 44 km dlouhý Sky maraton s pozitivním i negativním převýšením 2634 metrů se přihlásilo kolem stovky běžců. Oproti minulému ročníku máme o 20 až 30 lidí méně, což nás samozřejmě mrzí, ale otevřeně nevíme, čeho to je, možná je to termínem závodu, že se to koliduje už z více závody. Ten boom těch závodů už je tak obrovský, že si ti závodníci samozřejmě vybírají, takže to bude asi hlavní problém. Každopádně my věříme, že se to díky nové základně, která se teď ukázala, jakože je úplně dostačující a výborná, tak doufáme, že do příštích ročníku se to zase lepší. S tím, že máme takové překvapení, že asociace uvažuje o mistrovství České republiky v Ultra Sky maratonu, který by se tady měl konat právě v letním termínu. Právě Ultra Sky maraton v letošním roce z nabídky Nezmara vypadl. Velkou snahu organizátorů připravit ve Slezských Beskydách další velmi kvalitní závod podpořilo letos i vymalované počasí. Ti, co do Bystřice nepřijeli, tak mohli jen litovat. Co neměla startovní listina v kolonce kvantity, bohatě nahrazovala kvalita účastníků. No, největší favoriti jsou podle mého Vítě Otevřel, který minule skončil druhý, Standa Nyvert. Mladý Nezval se asi ukáže v dobrém světle. Je tady čtverák, ale na čtveráka, který běhal ultra, si myslím, že to bude krátká trať, takže ten asi nepromluví do toho celkového hodnocení. No a z holek tady bude spíš boj Zuzka Krchová a Zuzka Urbancová, které přibyly obě dvě z Prahy, takže ty dvě si to podle mě rozdají o čelo. Tradičně se museli závodníci vypořádat s přeznačením trasy již na prašivé. Vedoucí trojice Otevřel, Nyvert, Bartas, která šla po paměti z předešlých závodů, se to výrazněji nedotklo. Ostatní ovšem nabrali několikaminutovou ztrátu. Mezi zaběhnuvšími byly i nejlepší ženy, které si hlídaly jedna druhou. Podstatná část startovního pole už za prašivou běžela závod na pohodu s ambicemi překonat především sama sebe. O medailových ambicích to tak v silné konkurenci ani být nemohlo. Tak či onak startovní pole rychleji či pomaleji hlavně s jistotou mířilo k nejnáročnějšímu místu závodu kolem Velké Čantorie. Problematickou pasáž opět zcela neohroženě překonala vedoucí dvojice Vít Otevřel Stanislav Nyvert, která si vytvořila před třetím v pořadí reprezentantem Janem Bartasem komfortní náskok bez rizika dostihnutí. Zatímco se davy turistů pohodlně vyvážely z polské strany na Čantorii lanovkou, závodníci na sjezdovce potili doslova krev na nejnáročnějším úseku Nezmara. K medailovým pozicím ve svých kategoriích se propracovali Jakub Uherek a Lukáš Košut. Ani další v pořadí pod Velkou Čantorií Michal Popěluch nebyl bez šancí na medailové umístění. My už tam budem. Bartoš Misiak pod Čantorií na nejlepší ztrácel nějakou tu minutu, ovšem rozhodně se nevzdával myšlenky na dobré umístění. Nakonec, jak sami uvidíte, se mu jeho bojovnost dravce vyplatila. Jednoznačně dokázal, že skyrunningové maratony jsou naprosto nevyzpytatelné. Skvělý závod šel také nejmladší účastník Montura Nezmarská maratonu Tomáš Štverák, který v kategorii juniorů šel za stupni vítězů. Dobrou formu prokázal také jen o rok starší třinecký Matěj Urbačka. Zcela jedinečný souboj hodný Nezmara předváděly ženy. Při výběhu na Velkou Čantorii Zuzana Urbancová trhla největší favoritku a obhájkyni titulu Zuzanu Krchovou. Vše nasvědčovalo tomu, že druhá v pořadí Krchová několikaminutovou ztrátu nedokáže stáhnout. Navíc Urbancová na první pohled působila čerstvěji. Na bronzové pozici se v těchto fázích závodu pohybovala Barbora Kožnarová. Ve druhé, jednodušší části závodu přes Filipku do cíle v Bystřici se udály zásadní věci. V průběhu maratonu neustále vedoucí závodník a jeden z horkých kandidátů na celkové vítězství Vít Otevřel musel pro zdravotní indispozici ze závodu odstoupit. Jo, víceméně jsme šli se Standou pospolu. Já jsem byl trošku silnější v kopcích, on mě vždycky dotáhl v seběhu a tak jsme se drželi víceméně pod sjezdovku v Sošově. Tam jsem mu cuknul a na hřebení jsem se začal vzdalovat trošičku. No a pak přišel ten incident s kolenem. Ulehčil tak pozici skvěle připravenému Stanislavu Nyvertovi, který si v čase 4 hodiny 25 minut a 25 vteřin doběhl pro vítězství v kategorii 40+, a také celkové vítězství ve třetím ročníku Montura Nezmarská maratonu 2016. Já jsem si to přišel užít dneska opravdu bez nějakého alibi, protože už mám víceméně po sezóně, tak jsem říkal, že to zkusím, že si zaběhnu, udělám si pěkný den, což jako počasí vyšlo perfektně. A je pravda, že mi vítězství je takové všelijaké, protože jsem běžel s Vítou Otevřelem a ten měl pak problém s kolenem,
a v tu chvíli byl přede mnou, jo, čili to mi to vítězství hodně usnadnilo, jo, jakože kdyby asi ho to klon nechytlo, tak zřejmě asi vyhraje on. Jako druhý se v cílové rovince mezi bystřickými školami objevil Bartoš Misiak, který za Čantorý musel zařadit další rychlostní stupeň, když nechal za sebou čtyři borce v té době před ním. Jeho čas 4:40:36 byl celkově druhý a nejlepší v kategorii do 39 let. Nebylo krizi, jsou dobrý běh, rovný, takže no už druhý start dnes máže. Cel byl pod 5 hodin, udalo se. Já jsem zadovolený. Celkové třetí místo a druhé v kategorii do 39 let vybojoval Jakub Uherek z Bašky, který na Misiaka ztratil jen něco málo přes 4 minuty. S úsměvem na tváři se na celkově čtvrtém místě v cílové rovince ve školním areálu v Bystřici objevil borec Třince Lukáš Košut. V kategorii do 39 let obsadil bronzovou pozici. Nezmar maraton byl dodatečně zařazen do Atex Sky runningové série juniorů a borců do 23 let. A právě Lukáš Košut zvítězil v kategorii U23. Nejlepším juniorem byl celkově sedmý Tomáš Štverák z týmu Monturaček tým s časem 4:49:32. V kategorii 40+ se z druhého místa mohl radovat celkově šestý Michal Popěluch, třetí doběhl v této kategorii Edvard Rajnoch. Po celou dobu závodu třetí Jan Bartas ve druhé polovině tratě zabloudil, respektive byl zablouděn po navigaci soupeře a nakonec se musel spokojit s umístěním mimo stupně vítězů na celkově osmém místě. Vítek mě poslal na Stožec, no. Přibližně hodinu za vítězem mužské části startovního pole Stanislavem Najvertem se v cílové rovince objevila první Nezmarova žena, dvojnásobná obhájkyně titulu Zuzana Krchová. Její vítězný čas byl 5 hodin 18 minut a 36 vteřin a byl jen o pouhých 17 vteřin lepší než čas v pořadí druhé ženy Zuzany Urbancové. Takže mezi ženami to byl obrazně řečeno souboj v cílové rovince, ve kterém Zuzana Krchová uspěla a po třetí v řadě v tomto maratonu zvítězila. Zuzkou jsme se pořád různě předbíhali a tak ona určitě lepší v sebězích a pak tam vlastně došlo k tomu, že na začátku jsem se ztratila já, takže jsem si zaběhla kousíček a pak jsme se nějak furt tak měnili, pak Zuzka vedla docela dost a pak přišla ta třetí sjezdovka, kde jsem jí začala trošku dotahovat a tam chudák Zuzka, tam někdo přeznačil trasu, takže ona zahla někam, kousíček si zaběhla, takže to mě pomohlo a pak jsem se asi nějak vzdálila, no ale bylo to docela dramatický, protože já jsem tušila, že někde za mnou je, když nebyla vidět, tak jsem si to hlídala, teďka asi poslední 3 kiláky, myslím před cílem, jsem se otočila, ona najednou byla za mnou, asi tak 20 metrů, tak jsem se snažila zrychlit, co to šlo a naštěstí jsem to udržela. No. Já jsem tam špatně odbočila potom, po té třetí sjezdovce, myslím to bylo. Se šlo nahoru, taková a chata. No, a tam jsem špatně odbočila, se běhla jsem kousek dolů, pak jsem si uvědomila, že tam nikdo asi neběžel, jsem se ptala nějakých kluků, ti mi řekli, že ne. Tak jsem se vracela, já nevím, to byly tak 3 minuty, asi 3-4. A no, pak už mě Zuzka předběhla. Tady jsem jí doběhla potom v tom seběhu, ale tady už na rovině už prostě jsem neměla sílu. Třetí nakonec doběhla Kristýna Chmelková, které se podařilo na úseku za Čantorý předběhnout tehdy třetí Barboru Kožnarovou, na kterou zůstalo nepopulární 4. místo. V kategorii 40+ byla nejrychlejší domácí běžkyně Helena Čečotková. Pro tuto chvíli je to od nás vše. Na další reporty ze sportovního dění v regionu si budete muset počkat do příštího týdne. Mějte se, jak chcete, hlavně dobře. Na viděnou.